Rozběhneš, skočíš, anebo tam vylezeš. Ahojte, máme tu dnešní live stream z hry... Dobrý, už tady se můžeš začít. Z hry Ultimate Chicken Horse, jinak zapol som hore aj hlasování, netuším, jak to funguje, ale vďaka... Nejak je to prepojené s Twitchom, čiže idete vpravo hore na partybox.horse, alebo ja netuším kde, čo, jak, alebo niečo, proste sa tu dá hlasovať. Každopádne ideme na Old Mansion a idem dneska im nakopať prdel. Dneska tady máme vánoční takovou, takovou vec, že jo? Jipi, jipi, jipi. Ty kváso. Co tohle? Družina. Lepidlo. Počkaj, a odkiaľ štartujeme? Aha, tu. Tady je startup sám, tady tím modrým, víš, jako. A to se dá úplně v pohodě vyskládat, vyskákat. No, proto to chce, aby jsme sem dali, že se to tak v pohodě nedá. Čekaj, co ta pružina? Aha, to je trošku, aha. Co je tato tlačítko? Nevím, jede... Ježíš, tady jsou ty vostny na straně, to si děláš srandu, ne? V pohodě, čus. Děláte si ze mě úplně srandu? Morný, ahoj, ahoj morný. To je morný. To je pěkně nefér. Já si volám Víta. A je to, dočkovi se to nedarí. Oh, ty krása, tady úplně čím dál víc nových věcí, které jsem v životě neviděl předtím vůbec. Já nevím, jako takovou easy věc jenom. Já nevím, jestli se tam myslel. Zasekli jsme se nebo ne? Ne. Jay-Z left the game? Ne. Ne. Já tebe to padlo. Tebe to padlo. Tak se napoj naspäť. Ty, nevadí. Ty vole, čo si spravil? Já nic. OK, tak čus. Easy. Nevieš se napoj naspäť? Game je no v progresu, nemůžete se napojit. JC, nevím, jak ta hra funguje, ale rozsekej té nočko na kusy. Ďakujem, Morný. Oh. To je nějaký antifanoušek, ne? Si myslím, jako. Morný. Ježíš, já jsem se dostal do Find the Game, ne? Cože, extra? Nice. Ty máš samé coiny, tyš. Proč si jich drbeš na rovnaké město, chod do kelu? Co to je, že si to tam nedávej, to vypadá divně. Tam tak mi to nedávej, tam nějaká... Právě, že tam. Tam se nedá hore vyskočit. Snaží Mornyho, jako jsem chtěl říct. Ty hajzle. No pojďme, pojďme. Ah. Ne, jsem věrný odběratel vás obou, Jaromír K. jméno mé. Jaromír. Jaromír K? Starý 70? 6049435 na ahoj. Ne, to hned znám. poslední dvojkou, jo, ale nemůžu. Počkej, vy jste v lobby? Já se koukám na Twitch. Jo. Nejsme v lobby. Aha, tak to máš nějaký opoždění úplně. Nemám. Ať ukážu. Dej mi progresu. Ty jsi park. Yeah. Jo, ten portál, aha. Ne, chod do kelu. Víš, že toto je nemožné? A jak chceš teraz prejsť? Pomalu po lehoučku. Ty vole! Jo, no, to jsem já, trefa. No, vidíš to, já si pamatuju fanoušky. Ne, jako ty vole, prostě. Teďkom to bude takovej soran. Proč mi to spadlo do killu? Zkuste napísat to jenočko do chatu partybox.horse. Já nejsem v tom chatu, ale... Já ani nevím, jak se tu chat zapíná, že jo? Aha, tak nič. Nesmíš na mě chodit s takovýma velkýma technickýma věcma, že? Ty jsi tam preskákal nakonec? Easy. Ty vole, jak? Tady to asi nefunguje jako na tom, že ty to můžu víc puštěný. Aha, máme obě dva coiny. Tak si to užijte, že? Dva reklama. Prostě, ty jsi tam chtěl nalákat kvůli reklamě, ne? Na ten Twitch. Jo. Díky za reklamu. Já by se zajímal, jak tam Stape dokáže vyskočit, lebo... To je magor. Tak to se neším. No jasné, to hovoria všetci. Já by se zajímalo to voltování, ale tam ti voltuju, co budeš mať v boxe. To ne, to nemůžu udělat, to musím. Ty vole.
Honzáku, nazdar! Honzák, ten mě taky miluje, tenhle ten koupek. Těba všetci ale miluju, všiml jsi si? Já nevím proč, ale jako, že jo. Ty čo, do tam čo robí? Ten? Štefan. Ten si zhodil mikrofon, lebo teraz, alebo si ho strčil do krku. Kdo je Štefan? Nevím, kdo tam tak dýchčí. To jsou vzpomínky na večer, teda na příprava na večer. Jsou řádně rozdejte. No tak, skoč tam. Ne, chci nahoru skoč. No však skáč, to tam nevyskočíš. Ty vole. Tak já máš kluci dohraví. No já se přeju výtahem, že jo. Proč? Já to nebudu. Protože jsem umřel, no tak mě kluci vykopli ze hry, no. Aspoň je mince, no. Jo, ale dobré, dobré, budeme v lobby za chvilku. Jo. Pojď sajk. Jo. Tady stejně nikdo nemá rád svýho chatu, takže to je jedno. Ale v pohodě, všetci tam máme rádi. Já, vlastně ani já tě nemám rád. Napište do chatu, máme rádi tno a přejeme ti krásné Vánoce, děkuju. Kebyže se mi chce preklikávat, tak to aspoň já napíšem, ale... Jinak vo farmě máme otázník. Jdeme na farmu, připoj se. Čau, Ramile. Připoj se. Milan je tady. Pozdrav čau, starýho fanouška. Čau, Milan. Tno si pořád myslí, že ho mají všichni rádi? Otázka. Já chci být kuře. Tady má být kuře, no tady bohužel lidi... Jo, všetci jsme to počuli. Přišla odravovat. Jdeme do farmy. A budeš kuře. Yeah. Budeš kuře. Díky, bylo to nejblíž, abych totiž věč nevyskákal. Obom přeji hezké Vánoce. Děkujem, jinak všetky mají vám, čo jste tu. Šťastné a veselé. No, celý každý, že jo, tak ne, to celku jedno, já jsem si zvykl. Jsme tady vlastně čtyři teďka. Kde? Já? Aha. Kam jsi to dal, prosím tě, Jay-Z? Já ještě až teraz jsem to dal. Tam nedoskočíš, věš o tom? Co to je? Ty vole. Co to? Ne! Já tady, prestejpa. Jo, počkej, tady jsou speciální dárky, které si může bude vykládat. Ano, a proto jsou ty otázníky. Aha. Proto jsem šel po tu krabici nahoru. Ináč, všetci v chatě, nezabudněte, že jsme aj na Instagrame, jak já, tak ty jenou. Přesně tak. Mimo rečou, lebo jsem dostal zdrbané, že prostě vůbec nerobím reklamu na Přesně Instagram. Tak. Protože my jsme influencenti, takže... Ty vole, to slovo je dokonalé. Aha, jak čekáš, mate. Milane, a díky za báru, zdravím taky holky. Ne, to byla chyba. Ne, já tuhle prostě nikdy nedohrávám. Dobře ti tak, Jay-Z. Jak to jsi to přežil? Jako dole se může chodit po zemi? Ano, ale... Nesmíš spadnout do toho rotejru, veď? Hej, lenže já se to odtěl to nedostanem. Přes moji mrtvolu? V pohodě. Tak, Jay-Z, už to ukončí to trápí. Ty vole! Honzáku, díky. Jo, jo, Monry, díky, pozdravil jsem Báru, taky. Proč tam mám já napsaný nějaký nápis, jako, prostě aby ne? Já taky vás kluci kde? Zdravím. Když kecáš, tak ti tam v hlavo hore vypisuje, kdo kecá. Já vás zdravím. Já jsem ale načetl jenom, tam mi nic nepíše. Ale aha, a kde, čo ti tam píše, čo tam máš? Tak, a máte to. Tady prostě nikdo to nedohraje dneska, jsem řekl. Já jich vidí postrčení. Ty vole. Tak tohle nechceš. To tam, tak se může... Tak, že to, ne... to si děláte to... srandu, ne? To prčic. To není dobré. Čo robíš? On se přesto dostal. To je hra kamikadze? Mm, ano. U mě, ano. Ale vůbec, no. Dneska ještě ani raz jsem neskončil poslední z té jednej hry. Ještě vám musím říct takovou zákulisní informaci. Jsme se sem z tejpa vzali kvůli tomu, že je nejhorší z nás, že jo? Ale bohužel pořád vyhrává. No, takže... Jo, taky byl plán, že bude náš otloukánek. Hahaha, to byl přesně ten smích. Aha, ono se to točí. To snad není možný už. Já. Jak ses tam dostal zase, ty, to snad není možný. Ty, no. jaký mrakodrap tu stáváš? Já jsem myslel, že ta hrací plocha je omezená prostě tím hořiškem, prostě, že přesto nejede vlak. Bohužel jede, no. No, ne, jakže jede? Já jen vyhrál celkovo. Tak tam jde ještě jednu. No, pane Jay-Z, můžete mluvit, já jsem jí stišil už. Čo? Nic. Ne, v pohodě, však to nevadí. Na farmě? Mansion. Není, já mám na mansion. No, myslím, farma.
Říkám Farma Mr. Mansion. Aha. A mě by fakt zajímalo to votování, ty kokos, waiting for votes. Mě by zajímalo, jak vám skočím, ale úplně to v pohodě. Ale podle mě to musí mít ten oný addon nainstalovaný. Neumíme, neumíme. Ty vole, ještě dneska sem vyskačeš? Jo, mám 6 sekund a to nechám na poslední. Tak víš, jak jsme hráli jednou s těma bombama, tak... Áno, keď som 500 krát, to by som si zopakoval. A to jsou pedinky. To budete mi asi pro sebe něco každej, já už jsem něco sebral dneska. Tak já bych si vzal, když tak, jestli by to šlo ten hned tady první, jo? Jo, ne, ne, ten bude já. No to umí nejlíp, jo, to vidíme. Jezí, ne, že to... mi veme. Ty, to je parchat. Waterfall jsem si objevil. No, ale stále, ještě tomu, hostujem hru, tam neskákač. Víš, tady je to ostrý, tam neskákej. Tam nejdu. To si děláš srandu, tohle ne. Tam je led prostě ostrý. Ano, lidi. Ano, ano. Já jsem myslel, že to je jako backgroundová kulisa a brzy nebude. No, já taky posledně. Já. Tak tady to trošku znesnadní. A já. Prostě nemá otáčet. Yes. Erko, Ečko. Erko musíme to otáčet, kulačka se mi to otáčí. Aha. Koukal jsem na... Tak si jede ten výtah dolů. Bára je největší fanoušek týhle tý hry, že umí to víc než já, koukám. Tak tam chodí nebudem. Mačněte ten čudlík kluce a si jede výtah. Jo. Uhu. Jo. Au, to si čeká. Oh, oh, počkej, ale to... tak mi to fakt smáčne, jo. Jo, jo. Já. Snaha byla. Aha, tam... Máš dříve cešek, je to dobrý. Jdi do kelu, to byl můj dárek. Ne, ne. No, ještě si dostal OK outfit, tyjo. Ta dida dida. Koukal jsem na tu novou hru Farmu, celkem to vypadá dobře, ale ještě jsem neviděl konec, ani nepozoruj konec. Nic jsem tam neurobil do kompy, do konce. Co? Co je? Jsem to sebral? Já jsem si to sebral, no bohužel, no. Tak mi to štvalo. Tak, tady si dám prostě plošinu, která to vyjde. Pánové, Baruška to z vás nejlíp koukám. Tak, to má nasledovaný, no. Já si to troška zjednoduším, keďže už mám balíček. A já, to řád. Aha, tenhle kloužek. Tak jo. Tak jo, to... jo, jasně. Já? Ne. Když nastoupíš do toho A, to si děláš. Ne! Co nestihl vyskočit. Počkej, my jsme všetci skapali? Já jsem mě rozbila nějaká nesmysl. Já vím, co to je, protože to, ono se to o to opře. To vybuchává. Já nevím. Ty vogo. Tak... Ale to je nesmysl prostě. Co jsi tam dal? Co jsi odstavil? Já jsem zrušil věc, která tady byla nesmyslně. Výtah. To jsem já přeskučil asi co? Už vidím, co tady o tohleto rozem, ale to je úplně nesmysl s tím výtahem, si myslím. No, není. Je. Proč tě to zabije? Yeah. To prčíc. Přesně tak. No, čau. Čau. Hey, na to skočit, Jay-Z. Já vím, že vážíš míň než já, ale... Op. Jdem. Ne, to... Vraťte mi výťah. On je zas tam, ty vole. Já ho zabijem. Já tohle peču už prostě. Poslední pokus, pak se nechám dobrovolně zabít výtahem. Ne. Tady úplně v pohodě, tak to... Já si myslím, že tady někdo má prostě ovladač. Jay-Z, jak to přeskákal, prosím? Nevím. Jay-Z s ovladačem. Ty, jak tě to strčilo. Jako super na drzouku. Tady, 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 proč jsi... Aha, takže jsem ti pomohl a já se tam v životě nemám... Děkujem. No. No a to ti zavolá výťah. Já? Peču na to, mi nikdo nejde zavolat prostě tady. Já nechápu, proč nikdo nechce k Vánocům ponožky, co by za to dal doby. Doby. Ponožky jsou super. Tam a pak to tam nebude. Já bych chtěl k Vánocům sprcháč, protože mi už dneska došel, takže doufám, že to za zítra nějak vydržím. Tak tohle to nechcete, kluci, ale ne. No tak až po vás, pozor, paní teda. Pozor. Taková bojová zóna tady. Ty vole! Aaaa, to se není možný! Aaaa! No pozri, prostě stej, já mu zavolám výťah a stej v pohodičke. Bude by tě to chcel zabít. Ježi, ty žiješ pořád, nebo co děláš? Ne, já si to... Jo, ono to tam normálně takhle hituje.
Tohle easy. Musíš skočit. Já chci taky ponožky. No winners. To je dobrá věc. To chci, už se nedál. Už to chtěl něco. Jsi chtěl nějakou skrytou fintu nikam prostě. Já vím, kde jsi. Žádný výtah nebude. Tak to byla moc vysoko, ne, ta finta, ale... ale použiju tvojí hlavu, jo, ono se tady nedá stát na hlavu. Právě, bohužel. Jo. To by šlo. Džus. Tak jako. Chod zavolat, víť. Ale zbáč jsem ti ho, můžeš jít. Je to střelil, no. Tak GC se teďka rozmáčnou. Ne! To není fér. Proč jste taky blbý a dali si to také krávoviny? Protože potřebujeme teď 50 dynamitů, aby jsme to zrušili nějak. Jo, ale nikdo ho nezobral, to je zajímavé. Já jsem nevěděl ani, že tam byl. Kdyby vzal tu bombu, tak bys to odpálil. No a tak toto bylo velmi inteligentné. Já jsem chtěl jít na té vlaštovce tam právě, víš co? Aha, počkej, řek na hent. Že by poprvý, sakra. Jo, aha. Tak nic, Jay-Z. Aha. Mě to trošku uklouzlo. Ty jo, tak nice. To bylo dobré. Tady da. Je, Jay-Z to ví. Ne. Já s vámi hraju kvůli hru, to si nechápu. Proč jsem na to skočil? Jsem to v životě ještě nedohrál. Ne, Baruško, neskoušej to, prosím. Aha, minca. Mělo tě to trefit. Bacha. Ty vole, tak kus. Krásu, tak mám ještě šanci zafinišovat. No, jasné, tvoje šance skončily. Tak to je tohle, to jsem ještě nikdy neviděl. To máš nevlogán. Aha. Au! Jay-Z! Au! Dobře ti tak, udělal jsi tu stejnou věc mě. Já to nemůžu strkat. Ale může, mej ta vlaštovka, jak tě strká. No. Tohle prostě tady má i do skill, no prostě. To jo. Ty tam mi zabijí. Ty krás, to je nedohratelná hra. K Vánocům jsou super a ještě kapesníky a boxerky za rok toho půl... Ku roztrháš, postracíš, anebo se ti to ztrácí v pra... No, jinak pračka je svíňa. No, tak já ti ukážu, odpal tohle. Tady. A pak jestli tam bude ještě druhá, nebo tohle můžeš tam nechat. Proč se zadělali úplně ten výtah, který nás mohl ještě jakoby za... Jo, aha. Prosím, bych zavala ten výtah, hudíko. To je tam Polina. Ne! Mm-hmm. Ne. Aha, vy jste si tam dali skokánek. No, no tak... ne. Ty to úplně uprdele. Stejpe. Tak to nepřeskočíš. Prečo ty vole? Už si mohli. Tam to nejde, už tohle to nedohrám, ti říkám. Jak tam zůstal sedět. A posledné tři kola. A vyhrám. Dobrý. Máme dvaja bombu, všetci máme bomby. Tohle. Ne, to je dobrý tam právě. Tohle to bude hnus. Tak, a je to, teď že bych to jednou dohrál. Lehčí to být nemůže už, prej. Víte, že mě stačí, keď vás hitně. Škoda, že tam nes... Aha, skočíme. To prkvenčí! Co tě zabilo? Ten led, blbej! Jay-Z, ne! Umři! Jak se odrážíte od týhletý věci? To mi vysvětlete. Ne! Jo! Ty vole! Jay-Z, ten pohled. Ne, já jsem to... Ne! Ano, přesně tohle věc mě Jay-Z zeptala, jestli jsi teda zabila, jestli se stěla. Jo, ne, jo, mám šancu, mám šancu. Tam bohužel nula, no. No, tohle bych si tady mohl vzít, ten vrtulník. Vrtulník. Jo, no tak... Jo, aha. Co to bude?
Ne, ako to rytí, ty vole, ja neznášam už. Ale tam ti to střelí. Ty vole, vážne? Stejpe zomri. Jo. Ne, nesmí... Ty si... No prkneš. Vážne, vážne, vážne si ho nechal vyhrať. Ale máš za trapku. Ale vyhral som aj ja. Náhoda smrť. JZ. Čo to znamená? A do prčic. Remizička, pozor. A do prčic. JZ zaspal na startu, bohužiaľ, ale no, takže. No ja som sekl. A pozor, a je to vyrovnaná. Dozív skočí na ten Roteiro. Ne! To bol veľký risk. Teď sa JZ soustředí, jak okay. V životě nikdy. Ne! Druhý pokus? Takže máte oba dva. A počkaj, zlaté? Ale ja tu nie som. Aha, som. Kde jedeš znova? Jedeš pořád ze znova. Jo. Počkaj, a to akože je koniec? Jo, jo, veď tam doběh první, nikdo z vás. Aha, ja som myslel, že... tak nic. Ja som spocený na první, ty. Máme niekde otázniček? Tady. Jo, zase tady. A bych se potřeboval naučit skákat po těle šikminách. No pojď. A jak to děláte? No pojď, čekáme tě, dáme ti ručičku. Já to skočím a spadnu hned dolů. Pozri, takto, hop. No ale já. Hop. Hop, hop, hop. Hop. A se shiftem nebo bez? Se shiftem. Aha. No jo, to i kloužu teď pomalinku. Ten shift je dobrá věc. Akorát, to stejně do prdele nejde. Kašlu na něho, necháváme ho tu. Já už jsem tady, dobrý. Ale neumím jezdit po těch plošinách. No jo. Ježíš, ta kuře je hrozná, ale to chtěla bána prostě stejná. Ježíš, to je to snad stejná, ne? Potřebujeme. Nějaký urychlovák spojitosti. Aha. Víte, že se tam nemáme šancu dostať. Máme. No si doma zapomněl cheaty na skákaní. Asi jo. Cheater, pan cheater. Pojďte, teďka první. Ne! Jděte pryč, oba dva. Jo! Ježíš, kdo mi to zase... Já! To se jí možný už. Ta dip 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 dip. Too easy, no point. Jak? Co si dělají? Aby tě měl radost takovou. No jasně, tam bude. Já tady potřebuji trampolín, ne? Takhle, jak je to napínavý. Tak skládě. Jeden. Ne! Aha. To fakt sa je. Jo. Aha, on to ses to prežil, prešiel. To je hroznej vysavač, co mi to připomíná. Tak ne. Takovýhle vysavač bych si přál mít doma. Ježiš, beruška, fuj, umři potvoro. Ten vtip by víc rozvedl, ale až po desáté. Jaký vtip? To už to nikdo nebude. S tím vysavačem. To tam ne, si schody, to je jak schody dočený díry. Nesouhlasím s takovýhle schodama. Tak můj se navítá. A doma zhadzuje. To je vysavač úplně horázný, jako teda ta díra. Ty vole, ale to se nedá. Nedá, no, tam neproskočil, někdo by se podělal a pokakal. Ne! Jak mám to? Ale hodně to zarotejruje. Uhni! Neskač po mojej plošine. Vaka ti to nevysaje tu vlnu. Děláš si prdel. Tak toto vole jako šťastí, ty vole. Tak nič, to tě nevysaje. Tak toto som mal také šťastí, ty vole. Tak to ne. Ke mne by toho výťahu. Díky. Tak... To je prostě totální nesmysl. Ne, moje černá tíla. Vždy si s ní pryč. No tak teď jste tomu nasadili ještě větší kolík. Too easy. Too easy, jasně no. Trá došel.
když čau, to trávo. Je tečko, tak to je jasný, že to bude easy. Zabíj se, tečko, prosím tě. No tak, prosím tě, to je na. Umři. Umři. Čup. No, no. Lalalalalala. Mm. A mám ještě ten waterfall, jsem zobral, takže teoreticky, no, tu easy. Máme novou mapu, já mám taky už. Mm. Já nemám vůbec nic, bude jste mi všechno vzali. Tak mi tam nechte tu největší blbost. Nedáš dve na jedno. Joha. Ty vole, já jsem... A ten Ročko si to úplně veselo vyhrá, ty vole. Ne, tak ne, mám pocit. Hlavně nesmím zapomenout tu poslední věc, kterou jsem tam na vás dal teďka. Ne, ten puk. Trávo, bol aj vo videu, myslím. Jo! Ty vůbec vyhrál. Poprvý, udělejte z toho highlight. Ale mám trápku, takže... highlight, ty vole, kašle se na to. Já si berem dvere. To si robíš srandu, ne? Já nevím, co to je. To je ošklivá závěr. O. Čuže. Co? Víták, rychle víták, než přijdou kluci. Plus to neudělám. No ty tak... Jo. Co si tam? Jo, to zapomněl na tu past. To si robíš srádu, to je neférové, já si tam veselo jdem, víš, že pohodičku. Ty jsem dostal body za trapku. Ty jste hajzlíci. Co je tady navíc, tohle? Jay-Z. Čus! Aha. Zkusím jí normální cestou. Zakázal bych ten teleport. Aha, tak ho zničte někdo. To nejde, Jay-Z. Já nejsem. Co je? Proč nemůžu nic? Hlavně, že tam všichni jdeme. Pohodka. Úplně easy. Chtěl jsem zafinišovat, ale bohužel. Čas něco vyhodit. Jo, čas něčeho zbavit. Aha. To jsi zase zbavil čeho? Počkej, proč to se mě ven... Aha. To si robíte srandu. Já nevím. Aha. No jo, ale to znamená, že vyhrám já. Nikdo neví kam. Jo, konečně. To si děláte srandu. Není šance, ty vole. To jde přeskočit. Aha. A ta kytka dělá co? Zabije tě, no. Bouchá, no. Ale tak nemáš šanci, jak tě to se dostat. No nemáš, tady nepřeskočíš ty železa, že? Co si děláš? Jo, tak čau. Se shiftem, mohl bych používat někdy ten shift, no možná. Lidi, ty chceš poprvé hrát, veď? Necháme ho vyhrát, že zílo. Ne! Bavilo to, nebavilo, to je pravda. Já vím, o čo se snažíte. Já jsem to věděl. JC nikoho, nikdo nemá rád. No jo, čo už. I am winner, I am winner. Čas na pizza. Asi po 50 hráči, když jsi vyhrál poprvé. Ale waterfall, jo? JC, prosím tě, můžeš folikat? Tak jsem na to jde na mansion, tam jsou nějaký to. JC, nefolikat. Co tady děláte? Jo, vy jste dostali hadry, že jo? Hm? Já ne. Počkej, aha, já nemám hadry, mám. Tak já jdu na vás počkat nahoře. A jak se to prehadzuje? Stejpe. Mezerníkem k tomu přijdeš. Jo, mezerník. Tady jsi nemám. Jo, prostě tady nemůžu vyskákat od týhle sračce. To jsem nechtěl. Že tam nic jiné není, to je stále to jisté. Počkej, já tady nic nemám? Jak to, že tam nic nemám? Nevím.
A když jsem to sebral, něco tam? Asi ne. Tam jdeme do Waterpuffu? Já mám, no. Děkuji, Morny. Morny. Ne, já jdu nahoru do menšího, tam jsou otazník. Jezdí do otazníku, kde jsi? A nechceme Waterfall, to jsme už teraz mali dvě po sebe, to je Old Mansion. Jo, to jsme měli dva po sebe? No, však právě. Jo, to je, to je s tím ledem. No jo, ale to je, jasně no, ale tady máš to. Otazník. Ale máš tam otazník pořád, tak jsme tam ještě něco neulovili. Aha, no, ooo. Twitch voting recurs party mod. Vy jste, čo jste dali? Nic, my to neměníme. Kto to prepol? No, by asi těžko. Oho, aha. Někdo to prepol na kreativ. Já ne. Jayzy, proč máme všichni ty knížky a tak? Cože? Máme nějaký knížky v ruce. Erko musíš dať. Co je tohleto horší než předtím? Že si vyberáš, co tam chceš. Dívej, ty dízek, to se postaví. Squirrel! Wow, mám Squirrela. Já jsem chtěl Squirrelu. Já mám taky Squirrela, předtím jsem dostal nějakýho... Kde ten hokejlu s tím, já tam neuvlaj. Ne, jako toto, tam je prepnutý ten party mod. A to ono, kreativ. Ale nevadí, můžeme si dať hocičo, ale máme obmedzený čas, takže... Erko. To no, Erko. Je. To si robíš srandu. Jepi. To celá hodně rychle. Jo. Takže vytáhem, kluci, jo. No, tak ta červí díra je blíž, než se člověk vystal. Jo. Někoho inteligencia. Dať ju tam. Jsi zlý člověk. Co je tohle? To je ty vole. To je bomba, to odbuchuje. To odbuchuje. Veci. Jo, to si vyřešil. Já se to zkusím. To si děláte, kozy. Já jsem nekoukal, aby se ta černá díra je všude. Teda tam na tom stejném místě. Jo, tady se dá i to nedáš. Aha. To nedáš. Takže to, co jsi si tam dal, si pěkně odpál. Mám pocit, že teraz je to ťažšie pre nás, jaké nám to dávalo. Kok, to tady mám ještě pěkný a krásný a hezký. Portál to nedávej. Já ho chci, protože jsem se s tím nikdy ještě neportnul. Portnul, ale jsem to krásný. Ale umřel jsem hned. Oh. Hm, tak to mi málem vyšlo, ale... A i mně. Ah. To nemyslíš vážně, cheater. Oh. Oh. Ne, ne, ne. Jo. Proč jsi neskočil? Nevím, napadlo mě, že lepší bude schejbnout se. A bolo? Ne. Ne. Ale to se dozvíme až v příštím díle. Ne, s tebou už netočím. Ne, rychlo, rychlo. To proč jsi mě se vypínal inventár? Aha. A čo, jak jsi se tam dostal hore? Hore. Víš, jak jsi se dostal hore? Nevím, ale jak jsem jí zví... Jak jsi... Ještě jsem tam dal. Jak jste se tam dostali, ne? Prostě já tu budem. Já jsem Spider-Man, no, ne, ovečka. 15 minut, kdy mi skončí kolo. Ne. Jayzy, ty jsi Superman? To plandá v tom vzduchu. Tak tohle je easy, to musíme nějak nesnadnit. Comeback, ano, výborně. Ne, nevím, není to easy. Se tam dá něco, co bude záludný. Aha. Ale tu červí díru nikdo nezabere, nedá preč. Tohle to už je nebezpečné, ale asi. Tak ty tam asi neskočíme. No však mi to je jasné. Možná jo, když to proudu vyskočíme, tak nějak... JC, odhoď zátěž, jako u balónu. Tak jsem odhodil seba. Tak to jsem nechtěl. Tak jo. Je to na tebe, jak jsi se tam dostal? Tak je. Proč mám pocit, že ani nevíš, jak jsi se tam dostal? Skoč!
Ty si sehne víc. Ano, varianta dvě je prostě špatná. Vězí, že jo, Radek je špatný jméno. Že Radek je úplně nejlepší jméno. Místo, kdyby se nechtěl třeba jmenovat Jan. Počkej, ale za to si mi neposlal peněze. Kdo zas lev to robí? Já ne. Aha, tak ani já. Tak schováme červí díru. Odpal ju... Ty vole. Odpal víta. Já doufám, že ta chytka nás to bude chránit před tím. Ne. Ne. Ty ve mně máš za ta chytka, jinak to zjajmknou. To si robíš srandu. To nejde možný. Viete čo? Už vás mám plné zuby. Ja chcem normálny party. Aha! Co to tam? Jaj. Wow. Wow, vedle. Ježiši, proč? Utíkaj. Tuš. Sakra, Daisy. Tady jde. Tip, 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 tip. Dostane k Vánocom trávy dárek. A ne, radšej ne. Ne, on to vyhral. Ale nie som posledný. Chcel by byť jednou aspoň druhé. Jako. Čo sme tíkať. Vlastne dostali v tých dárkoch? Čo tu bol otáznik? Ja som naprosím si nic. Co tady dělá ta skurvená veverka? Ešte raz niekto stlačí na toto, skočí na toto veľké červené tlačítko, tak ho zabijem. Ideme waterfall. Jo, on totiž to sa to odemýka jen ty, co to mají. Jdi do Kelu, Jay-Zi. Jay-Zi má veverku, jo. Já mám veverku. Tak jdeme tak na to. Tak já nemůžu... To je dřevokocůr, ne, u vás. Jo. On se si dal kapík. To má to hodně lítací veverka, super zvíře. Dárky nedávám. Dárky nosí Ježíšek, ne já. To čo tam je za pozadí hluk? Žádný, u mě ne. Teď se to tam k tomu... Jo, však práve to som chcel. No teďko si vemí to, a to je jednočko aspoň. Waterfall nebo skvidla. Jo, nech... Aha, to je deravé, bacha, to je deravé! Bys mi to chtěl neber mu to, neber mu to, neber mu to. Ne, hukej, to se beru a on to dostane von. Já nic tak dělej, šup, prosím. Ja je vlastně ano, waterfall vlastně by mám, ano. Ne. Cože si... Co si doprve? Ale kdy si to takto bolo? A ještě vyhrá, ty vole. To je možný. Já se strašně smetkávím. To je svinia, úplne. Pozri, my mu tu ono zomrieme. To si robíš srandu. To je prdeli. Veverica, ne veverica. Aha. Víš to dala Jay-Z? Co? Akorát tam máš tak půl sekundy na rozmyšlení, jak skočit. Už padám. To je ale... dřevé, a to dřevé hodně dlouho. Tolik koule. Jo. Moje koule tě zastavila. Takhle to pěkně. Dej mi vlaštovku. Vánocom na tno a JC dárek všem. 24 hodinový stream na 7 days to die. Deštivý ráj. Nasrát. Ne, ne, to by to... Vánocom dát, no... 7 days, aby jsme natočili spolu. Na deštivém ráji? Oni se přejmenovali? Ne. Jako deštivý ráj, jakože... Tak by se to mohlo. Jo, tam pořád pršelo. Wow. Počkaj, ja nejsem z tape! To je veľká, tady zvíš. Ještě jim to shodí. Tady pohodí skáči po paneláku a potom spadí. Tady v tom kole mě může zachránit jedině veverka. Teda veverka, ten... Jak to tady lítá, ta vlaštovka. Je to tady moc easy. Že, tiež si myslím. Ty vole, hneď na štart. A prečo... To zaváha, umře. Jay-Zi, ty máš výklad? Oh, to mě napadlo, Jay-Zi. Mňa, ano. Ja som chytrý vždy. Mne by to napadlo, ale tohle neumiem, že jo, takže... Jaký pápež na pohřbu? Víš, ten pápež na tom pohřbu neumiel ani číst. Honza? Tože je zlej. It's too easy. Ty zlej! Jupi!
Hej, to je šmejt. Aha, ešte aj mincu si to... Choďte do prdele, ty vole. Jo! Lidi poprví. No tak. No už som sa like. Nebyl som druhej, videl som to o kousek. Rozlužme sa všetci s trávom. Pa, pa. Co se stalo? Nič, pohodě. To jsme, počkat, kdo to vyhrál? Step. Aha, já chcem ovcu. A Daisy byl samozřejmě druhý. Ne, no šo. Waterfall asi, jo. Tak to nic není. Je, počkaj, to no ty máš? Veverku? No, asi když si tam nechá, jak jsem si ji vzít, veď? Aha. No, ale... já si to nemůžu mít kousky, až u sebe jedině. Tak to je krása. Do pr... tady je to? Oh. Tady je to co samý. Ty fo. Cože? Tak jo, tady mám vinci nikdo. Hej, tak tady to bu... tak tohle nechceš. Ty vole, tam neoskočíš. Nikdo neoskočíš. Já jsem tam doskočil. To já nevím, jak to... jak tam budu pitá. Teraz! No! Teď se líbí, jak řve dlouho tam. Papa navždy, papa navždy, Morný už. Už navždy. Tak tam by to chtěla trochu níž tu pilku tam. Jo, ta vlaštovka. Ne, ne. Já ju nevím používat. Ta easy. Ne, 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 prečo si to odpálil? Protože tady budem lítat na vlaštovkách jenom. Jo. Pipi. Jo, ona se to rozbije. To smáčela voda. No, tak bomba, tak jsme si to trošku pomohli. to byla pomoc jak svín. Svíňa. Je to dobrý, čme sranda. Tam to dej. Tam mě bych rozbil tu... Ty tam pereš? Ty, to snad není možný, ale on jede přede mnou a schytám to já tím šípem. Tak čus, vlastně. Díky. A minca! Jsem šlepenej, to neplatí. Díky za mincu. Nemáš zač. Já bych chytám klidně pět ještě. Dobré. Tak super, tam k tam. Ty vole. Jediná volná počina, jo? Říkáte. Já tuto hru nemám rád. Skáč! Ne, ne, ne tak skoro. Oh. Co je? Ténočko, ozřejmi mi paměť, kvůli čemu jsme sem volali Stejpa. Protože je z nás úplně nejhorší a měli jsme si z něj dělat srandu, si říkám. Cože? Ano, to je pravda. Žial. Já si tady pomoct, abych zastavil ten, tu patronu tady. Já nevím. Jo, jasně. Doufám, že na to zapomenu. Ne, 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 já jsem zapomněl na toto. Čiže jsem tu sam já. Bůh tě se do té hlavy. Myslíš, že byste mrtví kluci? To je škoda. Nemám... Já, pomoct já už... Já už nevím, čo mám. Já tady dám, kdybychom prostě někdy spadli, aby nás to mohlo zachránit tady, tak. Tak jo, jediná volná plošina je v tahu. Co to bylo? My opravdu jsme takový jakoby hrozný, nebo se mi to zdá? Ne. To musíte odpovídat, to byla řečnická otázka, na to se neodpovídá. Já to kytku ne. Kytka je nejlepší, dám jí sem, protože už mě tady ty lidi štvou. Tak, aby jsme naozaj nespadli ani dole. Je. Ty! Dobře ti tak. Tak či... Presně jsem to věděl. Co tam dělá tak mikráska tady? Čeká na tebe. No. Jo!
ty tato spadnu! Já jsem prostě nejlepší. Ale já to uznám, prostě já jsem rád, že tady byl. Jezi už se nikdy nebudem hrát, jo, tuhle hru. Ne, nemám už. Za to vidíte poslední krát tuto hru, prosím. Tak. Ale já nevím, kdy dám tento záznam. Waterwall. Nebo já mám ještě stále to Aha. Já mám ještě stále to druhé video. No to máš, no. To je na úterý. A nevadí, že to nikdo neví, že jsme tam boli. Tak nějak takticky, kluci, jo? Ano, takticky prostě ideme pre dárky. Každý si bere jeden. Já si berem tento dolný. Tak tam se dostanu maximálně já, vy si vemte ty nahoře. Ne. To je taktika, čo? Ne! Tak... Proč to dostal? No. Já jsem to nedostal, viděl jste? Snape to dostal nějaký nějakou věc. Snape vás tam solidně drtí. Ne, ne. Co se může zdát? To čo je? Co je? Co jsi udělal? Co to je? Ne, srna... Takticky! Predárky si jdeme. To se nedá doskočit. Uvidíš, že dá, ale uvidíš, že dá. Nedá, jeden blok tam chýba. Ty vole, já bych se ho zabil, kdyby to dá. No winners, to se vrát. Musíme to zničit nějak. Ježiš, já jsem skočil úplně po počtě. Ty vo... Dementné lepidlo. Aha. Ještě ani jeden z nás nevyhrál, ani raz. A to jdeme takticky pre balíky. Aha. To si... Já jsem nevěděl, že ten rádius má tak velký, ta bomba. Proto je ta proto je to velká bomba. To jsou já. Je to o dva bloky dolů, no. Jo. To je, jak tam dlouho zjápe. Ona platí, totiž to. Já jsem to neslyšel, no. To nemůžeš ani slyšet. Ona to chce slyšet. A jo, má to... No, jo, děkuji, dostal jsem pyramidu aspoň. Jo, super. Víš, si máme pyramidu. Takže ty se nám vlastně otevíraly úrovně jenom, tam nebyly žádný hezký dárky. No. Jo, jo, to je v pohodě. Já jsem nám otevřil úrovně, ale mě se restále toto. To. No, to. Balík se senem. Balík se senem. Já jsem nestihl. Ty vole, jak koukám na vás, jak umíráte. Zapomenu si pil tady. Vážně? Promiň, no. Já bych to stejně nevyskákal tamhle po té šikmý plošině, že jo? Já prostě neumím. Potřebuji tady... Ty dveře nejsou teleport? Třeba? Tak tohle asi nedáme už, ale to jsem trochu nedomyslel. Je to tam. Aha, však tam neprepcháme se ani. Přes ty dveře možná se protáhneš. Ale ještě by věděl jak teda. Možná. Jako sněh se sklouznout. Aha, dobře, hoši. Dá se sklouznout. Musíme se probugovat. Akorát ta hra je nevyhladěná. Který? Do prčic. Ups. Kdo to tam píše? Wow. Já, sorry. Tak čus. Když to budeme s krátkou tou nourou nahoru. Doufám, že tam bude dynamit. Nebo vlaštovka. Jo. Chypal tohle. Ne, já jsem netrafil, já jsem netrafil, tno, netrafil jsem dvere. You are welcome.
Are you working? Yay! Ty... Yes, okay. Vážne to máš tam do strel? Do strek? Ja som kúkal ten očka, jak hekel beží, ty jo. Ze shiftem. Doleva, rovno, rovno doleva, ze shiftem. Hop! Ty koňo. Není tady nejaká past? Jo! Jú, Maruško, vidíš to? Tatínek je dobrý, tatínek, buďte dobrý i vy. Neser ma. Neby mě zajímalo, co je ten čistič těch zadečků, tady to nejde. Ty na náši trošku. Vážně, z česu vidět. Jasný. Ako, aby jsme to dali. Jo. Ty krás, já jsem ho a co teraz? Mám nápad. Musí se vrátit a zrozeběhem, no. No, GZ to umí. No, a co teraz? To rozeběhneš. Tady se ukáže správný skill. No, ty koňo. To ne. Kolik jsi říkal, že má nahraný hodin? Nevím, nesledoval jsem to. Minuty, nebo co jsi říkal? Za stvere, já ho zabijem. Ale teďka už se dá proskočit, má dveře, až se otevřou. Zabijem. Ne, ne, čus! Ježiš, no. Šutá, ty kdo je v tom vodopádu. Hoši. Ano. Tu dvě kola, mám šanci vyhrát. Co musíme zrušit? Netuším. Tak tohle je úplně bomba, no. Tak to je bez šance. Yeah. Aha, malá šance tam je. Já to poměl. Ne! Oho. Otevírají kdy? Automaticky? Jo. Automaticky. Aha, bacha, tu se nevětě zachytit o skalu. Když ono to zrovna otevře, ano, tak, že to by to kolo, no. Ale jsem druhý, je to neuvěřitelný. Ty vole, tak to ne. Je to můj celoživotní úspěch. Kolik je dokonce dvě kola, tak to musím teďka hejtit. Kolo, poslední kolo teďko. Jo, to, tak to tady zabetonuju a konec. Ne, chod to rytit. Ty vole, nevím, kam to dát. No. Ty vole. Tak tohle nechápu. Jo. Dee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 
možné. Ty vole, to je skill, to zase má. Druhý! Jo! Myslím, že je čas dať iba pyramídu a je čas ukončiť. Lebo... To je super, když chce i druhé. Je to super, Baru, já vím, děkuju. Jsi můj nejvěrnější fanoušek to dokázal ocenit tady teďka. A kde je ta pyramída? Nahoře. Asi až nahoře. Tomu, ale já tam nedoskáčem. Ta pyramída je hnusná. Ježíš, to je asi 300 km dlouhý, ne? Jo, aha, tak to je easy, ne? To nevím, ono to bude asi trošku... Vážně? Ne, tak utekl jsem! Ne! Proč jsem nebyl ještě pomalejší o kousek? Dobré, v pohodě. Ale jde to. Je vidět, že to jde. A ti dej si to sem. A ti dej si to sem. A asi sem přišli o letadlo. Dobrý fuck! Čau, stejpe. Já se ještě střelit z letadlo. Musíš letět tou flaštou. Musím letět, no já jsem ale chtěl kluky předběhnout spodem, víš. No já, co tě to za kytka? Počkej, ale tam je ta svinka, tam bych asi přes ní neprošel, ne? Dá se. Jo?
Ty voláš kam? Já nevím. Jak všetci... Promiň, Jason. Bé, ty jsi kusel voda. Too easy. Too easy, já tam skoro umřel zase. Je čas to troška stěžit. Jo? Tam už to nedáš. Len na kocečky. Musíš letět na štru. Au! To byl takový bodáček. Ne! Musel být první. Baruško, oni jsou dobrý prostě na mě, já to vím, že jsi z toho naštvaná. Tak, no. Máš jít s vlaštovkou. Já vím, Baru. Já paru teďka vlaštovkou jako děj, strejda děj. To je easy moc. Mě trefí ten puk, já to vidím. Sakra. Škoda, že tam není písek. Too easy. Moc lehký, jo. Ne, moc, to už je fakt easy. Kamaráda, přijde tam taky. Vy tam přijde, pěkně. Vy jste zprostý. Ne, jde tam. Ne, to je to slabý. Jo. Ty vole. Jsem se trochu zase vzadu. Ty vole. Oh, co to je tohle? A ne, ono se to točilo. Tak zase ten, já už k tomuhle nemám prostě žádných slov. Já jsem to proběh prostě. Ale mám. Dobrý, Baru. Prostě jako je rád jenom. Peněz. Vy jste ale zlí kluci na tátu. Jo. Vy jste zlí kluci na tátu. To jste jedna blbá kytka, která mi dívá. Já vám vím. Jo, vím, mám tady všechno dáve, mám tu nejtěžší šance, kterou vy nedáte. A jenom já. Jau. Jay-Z zlodí penízky. Čau. Ukáž jak. Ne! Jej, jsi si chtěl ukrát za tej peníze, kdo už koupil to dneska. Ty jsi zlej. Tak a dost. Aha. Cože, co jste tam odpálili? Ne. Ne, ne, lepidlo! Ty hajzle. Prachy. Daj to sem, daj to sem. Ohoho. Oh. Ježiš Kristus. Ne. Comeback, no ale si poslední. Byl jsem druhej už. Raz. Raz. Stačí mi rásně, to stačí prostě. Okej, okay, dneska jsme nedostali žádné nějaké další mapy, teda teraz jsme nedostali další mapy, máme tu dva otázničky a myslím si, že pre tento stream by to bylo všetko. Záznam na YouTube bude asi až budoucí týždeň někdy. Já vám všetkým ďakujem, taktiež ďakujem Stejpovi, že tu bol. A taktiež Tajnočkovi a Barunke tiež. Taky ahoj, čau. A ahojte, majte sa krásne, čau, čau. A hezký Vánoce, kdo to vidí live. No, taky. Co mám držet, abych dělala přes...